To já ani sama pořádně nevím, ale jako byla to hodně utkvělá představa, bylo mě to úplně jako jasný, že bych strašně chtěla, a možná asi kdyby řekl, že to nebude dělat, tak bych to možná vůbec jako nenapsala. Já jsem tak v něčem jsem ji viděla, taky jsem slyšela, jak zpívá, ale mám pocit, že ještě větší jako impuls než nějaký solidní slušný role, který jsem ji viděla, bylo, že jsem třeba utkvěl nějaký útržek rozhovoru v rádiu, který tam s Bárou někdo vedl. Já jsem den před Štědrým večerem na chalupě jsem strojila stromeček, jak vždycky to dělám večer, když už děti si lehly, aby nikdo to neviděl a tak. A vyndavala jsem tam ty vozdoby, vybalovala, věšela, který máme v krabicích nastřádaný za léta, ještě jako co jsem měla já jako dítě u babičky a tak dále, který jsou prostě každá jiná a strašně barevný a strakatý a třpitý a měla jsem puštěný to rádio, že tam ani nemáme televize, ani bych nechtěla. Poslouchala jsem tohle povídání, slyšela jsem, jak to Bára, říkám, že se jí ptali, jak ona stromeček, jaký má a tak. Ona právě říká něco v tom smyslu, že to musí být, že žádný jakože jenom slaměný nebo takovýhle, že to musí být pořádná matějská. Jsem koukala na ten svůj stromeček, co mi tam vznikal, a říkala jsem si, ano, souhlasím, ale toto je ono, a tak jsem spokojeně si přikyvovala. A pár takovýchhle střípků, no prostě nějak se mi to v té hlavě propojilo a bylo to, no. Teď přednedávnem se začalo uvažovat předběžně o eventuálním hraném filmu. Vůbec nevím, jak to dopadne, jestli k tomu dojde, ale nicméně já jsem začala psát nějaký scénář a při té příležitosti se doma u nás o tom povídalo a mám dvě děti zvědaví a ty tak to poslouchali a dcera teda už je docela velká a je rozumná, je jí 13,5, takže žádný úplně už malinký dítě. A jakmile jsem řekla film hranej, tak ona říkala, tak to je skvělý, že jo, tak tu Helenku tu bude hrát Bára. Tak já jsem na ní vyvalila oči, říkala jsem, počkej, jak Bára, teď přece co pak se nebyla v kině nikdy, teď to je hranej film, je jako realistický, to nemůžu být jako na divan. Proč ne? A no jo, vlastně jo, já jsem říkala, tam děti, ve filmu děti musí hrát děti. Aha, no jo. Tak to jsem si ještě, to mě pobavilo moc, ale ještě jsem to nějak, tak si říkám, no jo, ona je ještě přece no, taky dítě, i když klame tělem, tak dobře. Pak o tom tež jsme se bavili, byla u toho moje maminka, čili dospělá, rozumná, soudná paní, notabene herečka teda, že jo, někdejší. A to zase, prostě zase přišla řeč na nějaký obsazování a ona mi říkala, já jsem něco říkala, mě by tak se zdálo, kdyby tohle by mohl hrát. A ona říkala, počkej, a doufám, že počítáš s Bárou. A já jsem říkala, no, takže já do toho stejně nebudu mít co mluvit, že jo, ale to víš, že bych hrozně chtěla, aby Bára tam něco hrála. A ona říkala, jak něco, no tu Helenku přece. A teď se sama zarazila a úplně takhle říkala, ježišmarja. To krácení, to mě vůbec nevadí, to musím říct, že dělám docela i z jakousi rozkoší, takový velký a rozsáhlý škrty a takovou z toho svárečku, to mě nevadí, to mě nedělá potíže. Mě by víc vadilo, kdyby mě někdo nutil při té příběhu, že ještě se musí tadyhle dopsat kus a tady je nej a to, jo, to ne, ale to by se mi nechtělo, ale krácení mi nevadí, když to člověk může udělat sám a ví, jako v logice věci, tak. Tak jako není mi líto, že bych si říkal, ježiš, tohle je taková věta prostě povedená, teďko já ji mám vyndat, mě to trhá srdce, tak to ne. A ono se to zase tak moc jako, vrátilo se to strašně a tak moc se to neměnilo na to Bára. Jako zveličuje trochu, já myslím, že to zůstalo, v podstatě jsou tam přidaný nějaký slovíčka od Tondy a pár takových věcí a to nevadí vůbec. A to myslím, že ještě v tomhle typu vyprávění a v tom, že to je dítě a tak. Ale jako ten příběh a podstatná, myslím, že to jako zůstalo v podstatě tak, jak jsem to napsala.
No, bylo to napínavý teda to čekání na to hlavně, nebo já jsem nechodila na ty zkoušky vůbec, neviděla jsem jedinou, jenom tu první čtenou, tu úvodní vlastně, kde jsem se teda seznámila s tou Bárou, poprvé se tam viděli, tam jsem teda seděla koukala a Bára přečetla první ty čtyři věty, já jsem si říkala, je to v pořádku, můžu jít domů, dobře to dopadne a šla jsem domů. Já jsem si, Bára si to urežíruje sama, to bude dobrý. No a na ty zkoušky jsem nechodila, my jsme jako, asi ne úplně ve všem, bychom se shodli s panem Žizárem, už při těch přípravách to někde jako zaskřípilo, ale já myslím, že to je jako jedno, že ani bych snad nechtěla, ať je jaký chce, tak já nejsem režisér, abych se do toho pletla, nemělo by to žádný smysl, že jo. Takže vlastně poprvé jsem viděla, ale ne to první představení snad, na, co bylo pro ty pozvaný, ale generálku myslím. Takže jako napjatá jsem byla, to zase ne, že by ne. A no tak celkem mi spadnul kámen ze srdce. Páry jsem byla nadšená a jo, byla jsem jako něco bych tam někde našla, co bych já udělala jinak, ale to se netýkalo většinou jako vůbec herců. No, takže a potom při tomhle tom, při té neoficiální, nebo to nebyla vlastně premiéra, to pak nějak Bára byla nemocná. A tohle to představí, na kterých jsem právě se přijela, kde jsem byla, tak vlastně tak stejně, i když už jsem předtím viděla tu generálku, tak zase znovu to byl takový napnutý pocit. No a to co jako se dálo potom, když to skončilo, i když bylo to pro těch, já nevím, 100 nebo nemocení, vlastně to bylo v Loutkovém divadle. Já jsem chodila jako dítě občas. Tak vlastně jak pak ty lidi si stoupli a ty tleskali neuvěřitelnou dobu a to, tak to bylo krásný, no. To byl pěkný pocit.